Kačala 22. No je to tady takový zrát? Je, no. Ty, Andrej, ty. To by si rozsúdial. Podbočí. Voda ide tak. Panováte sa. Čo, dobrá trať? Peťo, začí? Čo to tam je? Ja totiž to číslo nepřečtu. 48. Ano, v 90. mi to teprve začne bavit. To je v poriadku. Ukážeš, jak máš nastavený plachty, chceš? Může být.